Haha, sama akáz tam šerošura a dneska si ukážeme, jak získat tuhle tu Feiyoshida čtvrtou krytku tadyhle a to ze hry Beam Blast. Připojíme se na hru Beam Blast Beta, kterou máme v popisku videa. Dále, když to tady všechno proklikáme, tak tady budeme v lobby a budeme si takhle popovídat s Feiyoshidou. Dále tady potom klikneme yes a tím tady tadyhle jakože pomůžeme a ta nám dá takový instant quest, že musíme nazbírat 3 takovýhle ty smaragdy, který tadyhle se budou vyskytovat v těchto takových malických nějakých minihrách. A jak vidíme, k tomu smaragdu stačí nám přijít, podržet Ečko a hnedka ho tady máme a hnedka se nám tady bylo zobrazit, že ho tady máme a nyní musíme se dát další dva. A dále, když se budeme poslední třídí, tak budeme čekat, až tato minihra skončí. Dále si půjdeme zpátky popovídat s Feiyoshidou. Dále, když si s ní popovídáme, tak tady klikneme na Buy a díky tomu se nám potom odemkne tenhle portál, do kterého si vlezeme a to nás teleportne do jiné hry. A to bude tohle z toho obíčko a hnedka jako dokončíme, tak potom dostaneme Barty Saurič a Ellen bude mít toto. We'll be right back.
dále, když dojdeme dolů, tak stačí na týdlenský čest se jenom potřečit Ečko a hnedka potom jak to uděláme, tak dostaneme za výsledek a event máme hotovo. A nyní se můžeme jít podívat na tu krytku a jak na nás bude vypadat našem avataru. Krytku budeme mít tady hlavně a po určité době, až tento jen skončí, tak se krytka otevře a budeme stejně tento zajímavý věc na náš avatar.